Ahoj děti, podíváme se na stranu 16, je nadepsána obor velkých čísel od nuly po miliardy odhad výsledku. Tak co se dozvíme na úvodním žlutém rámečku o odhadu výsledku? I u velkých čísel můžeme provádět odhad výsledku tak, že příklad vypočítáme se zaokrouhlenými čísly. Odhad výsledku můžeme rovněž provádět tak, že místo čísel v příkladu použijeme jiná blízká čísla, se kterými příklad vypočítáme z paměti. Odhad výsledků nám neposkytne přesný výsledek, ale údaj, který je výsledku příkladu blízký. Co bych si měl pamatovat? Že se mohou pomoci za okrouhlováním těch čísel a ty zaokrouhlené čísla vypočítáme, ten příklad s nimi. A nebo, že si můžu vzít jiná blízká čísla, která dokážu vypočítat z paměti, se kterým dokážu počítat z paměti, a výsledek ale není přesný, ale je to jenom výsledek příkladu blízký. Tak si to jdeme vyzkoušet. Cvičení 1, přečteme si zadání. U každého příkladu je vždy jeden správný a jeden chybný výsledek. Na základě odhadu určete správný výsledek. Úloha A, 71 326 521 plus 6 356 817. Tak jdeme tvořit odhad a já si vemu nejdříve, hm, vyskouším to tím zaokrouhlováním, tak zaokrouhlování na miliony, takže zajímají mě tady 100 tisíce, takže trojka zaokrouhluju dolů, čili tohle je přibližně 71 milionů plus... Tady zase 100 tisíce za dolu, dolů, je tam trojka 6 milionů. Tak a 71 milionů plus 6 milionů je 77 milionů, tak a vybírám, tady je 77 milionů, tohle je málo, 7 milionů. Jdeme na další, 4 miliony 197 865 minus 536 096. Tak, na co to zaokrouhlíme? No, když to zaokrouhlíme, no, na miliony to můžeme zaokrouhlit. Takže tohle to jsou přibližně 4 miliony. No a ne, na, na miliony, ne, to se mi nelíbí. Na 100 tisíce. Takže 100 tisíce tady, takhle. Ne. 4 miliony 200 tisíc. A tady jsou 100 tisíce, na 100 tisíce zaokrouhleno 500 tisíc takže 3 miliony 700 tisíc odhad, jo, tři, rovná se 3 miliony 700 tisíc odhad, no a to je tady, tady ten výsledek, no vidíte, můžeme klidně i změnit v průběhu jinou strategii, Vyzkoušejte si to sami na B. Na chviličku přerušte video a zkuste vytvořit odhad, No, a na základě toho odhadu vybrat výsledek. Tak tohle bylo rychlé, takže ještě budeme pokračovat spolu. Tohle je přibližně na miliony 15 milionů, tohle je 6 milionů 21 milionů. Co tady je? 20 milionů 900, 000, tak to bude tohle, tenhle výsledek, a tady. No, na 100 tisíce. 2 miliony 500 minus... 2 miliony, 12 milionů 500 tisíc minus 300 tisíc, takže to máme 12 milionů 200. 000. Takže takhle. Tak, podíváme se na řešení. Výborně. Takže naše odhady byly správné a potom jsme dokázali vybrat správný výsledek. Ony ty odhady jsou fakt dobrý protože mám aspoň takový, takovou představu, kolik řádů má ten výsledek a když mě vyjde číslo, které má jiný počet řádů, tak si můžu říct, ne, tady jsem někde asi udělal nějakou chybu.